No. Ahoj, Moniko. Co pak se to tu děje? Že mícháš speciální sirup, který dokáže Miu rozveselit. Jejda, mané, Mio. Mrzí mě, že se cítíš špatně. Ale ne, došla ti veselá vajíčka. Bez nich nebude sirup fungovat. Vsadím se, že Matěj je dokáže sehnat. Zajdu pro něj, neboj se. Hej, Matěji. Ty mě přes ten motor vůbec neslyšíš, co? Monika připravuje sirup, který pomůže rozveselit Miu, ale došla jí všechna veselá vajíčka. Můžeš jí pomoct? Výborně, jdeme do akce. Ahoj, Marku. Máš se dobře? Přijel za tebou Matěj. Marku, máme před sebou úkol. Musíme sehnat veselá vajíčka, abychom rozveselili Miu. Pomůžeš nám? Hej, Marku, počkej na nás. Paráda, Monika se k nám přidá taky. Jdeme na to. Podle Moniky by vajíčka mohla být v téhle jeskyni, jenže... Hej, Marku, vždyť jsem to nedořekla. Tohle nevypadá na veselého ptáčka. Hnízdo. Aha, tak tohle jsou ty veselá vejce. Navrhuju popojet nahoru a prohlédnout si terén. Tak co? Jak se tam dostaneme? To je dost nebezpečné, Matěj. Tohle je chytré řešení, Moniko. Snad se nám podaří setřást vajíčka dolů. Už se hýbou. Honem, chyť je, ať se nerozbíjí. Zvládla jsi to. To byla paráda. Máš pravdu. Musíme se postarat o Miu. Pojeďme zpátky. Vypadá nazlobeně, že jsme mu vzali vajíčka. No ne, co pak to bylo? Co je to, Matěj? Sesu, ten hluk uvolnil kameny. Honem, jeďte. Rychle,
A teď doleva. Fuj, to bylo teda těsné. Pojďme zavést vajíčka zpátky, Mie. Nej. A konečně vyšlo sluníčko. Ahoj, kamarádi. Vypadá to, že máte spoustu energie. Dokonce i Marek má dobrou náladu. To jsem ráda, že zase létáš. Pomohl ti sirup od Moniky? Tak, to je dobře. Na viděnou zase příště, kamarádi. Honem, kluci. Moc pěkně, Mario. No ne, perfektní smeč, Maxi. Hádejte, kdo si s vámi přijel zahrát volejbal. Mám pocit, Martine, že Max s tebou hrát nechce. Jsi prý moc nemotorný. Naposledy, když s tebou hrál volejbal, hodil si míč do větví stromu a nechal ho tam. Ale vypadá to, že dneska máš štěstí. Vítej ve hře. Martine, tohle byl náš jediný míč. Milý zlatý, tohle jsi fakt pokazil. Hej, co kdybychom zavolali na pomoc Matěje? Raději to odlož a jeď se podívat dovnitř, Matěji. Zase ten nešika Martin hodil Maxův a Máriův volejbalový míč přímo do moře. Můžeš pomoct? Martine, už sem jede Matěj. Martin hrál s Maxem a Máriem volejbal, ale dal příliš prudkou smeč a poslal míč přímo do moře. Jak ho dostaneš ven? Hej, kde pak je Matěj? Matěji, co pak tu děláš?
Rychle z cesty, Martine. Co pak je špatně? Vypadá to, že se ti zaseklo kolo. Můžeš s ním pohnout? Ne? Jejda, tak to raději zatrup. Snad tě Martin uslyší. Myslím, že Matěj má potíže. Honem, Martine. Musíme něco podniknout. Perfektní práce, kluci. Teď už můžeme říct Maxovi a Máriovi, že jsme jejich míč dostali zpátky. Teda, Martine, tomu říkám podání. To se ti povedlo. Užijte si zápas, kluci. A na viděnou zase příště. Teda, kamarádi, tomu říkám povedené ráno. Jejda, vypadá to, že tady nejsme sami. Kdo pak by to mohl být? To je Marek. Pojďme ho pozdravit. Ahoj, Marku. To je ale krásné ráno, viď? Ideální na projížďku. Co pak to je, Marku? Že jsi něco ucítil? A voní to moc dobře? Tudy. Co pak by to mohlo být? Co to tak voní, Marku? Já se vsadím, že... OK. Když je to překvapení, říkáš... Už je to docela dlouho, co jsme sjeli z hlavní silnice. Myslíš, že tahle opuštěná cestička někam vede? Borůvky. To jsme na to kápli, Marku. Marku, zkus se podívat, co je schováno za těmi keři. Kam pak ten tunel asi vede? Mám z toho takový špatný pocit, Marku. Podívej, ta cedule říká, že je tu nebezpečno. Myslím to vážně, Marku. Pokud chceš dovnitř, možná bychom měli někoho poprosit o pomoc. Jak si přeješ? Budu ti hlídat záda, kamaráde. Není vůbec nic vidět. Marku, jsi v pořádku? Co jsi to zahlédl? Konečně. Vypadá to, že jsme na konci tunelu. Pojďme prozkoumat, co tam je. Teda, podívej na ty krystaly. Asi jsme v nějakém starém dole. Tomu říkám zlatý důl, kamaráde. Dávej pozor. Marku. Ahoj, Matěji. Matěji. Teda to bylo něco, Matěji. Marek objevil jeden starý důl. Chtěl to zvládnout sám, ale teď by potřeboval pomoc. Jdeš do toho, Matěji?
Ahoj, Mario. Co pak to děláš? Aha, že bys na svůj hak chtěl chytit rybku. A už berou? To nevadí. Musíš být trpělivý. Wow, zpomal trošku, Matěj. Mario, potřebujeme tvoji pomoc. Marek je v jednom starém dole, kde ho zavalili kameny a nemůže ven. OK, kluci, nejdříve budeme muset zjistit, kde ten důl je. Vážně, Mario? Že jsi dneska ráno viděl Marka nedaleko lesa? Super, jedeme tam? Nevzdávejte se. Představte si, co by na vašem místě udělal Marek. Máš pravdu, Matěj. Ze všeho nejdřív by hledal stopy. Super, už víte, kudy, kluci. Naopětváš se až potom, Mario. Právě teď potřebuje Marek naši pomoc. Připravení, kamarádi. Vydrž, Marku. Přijeli ti na pomoc tvoji kamarádi. OK, rychle na to, kluci. Není tu moc bezpečno. A je to. Marek je vám moc vděčný. Kluci, já myslím, že bychom měli co nejrychleji pryč. Problém vyřešen. Ale no tak, Marku, vždyť se nic nestalo. A můžeš být rád, že tě tvoji kamarádi zachránili. Když už o nich mluvíme, kde pak jsou? Hlavně, ať vám z toho není špatně, kluci. Ale zasloužili jste si to. Dáš si taky, Marku. Mějte se, kamarádi. A užijte si borůvkové hody. Ahoj, Mio. To je ale krásný obraz. Že s malováním teprve začínáš? Teda, tak to koukám. Ahoj, Martine. Co pak to máš za lubem? Hej, tohle od tebe nebylo pěkné. Mrzí mě tvůj zničený obraz, Mio, ale můžeš to namalovat znovu. Vsadím se, že Matěj ti pomůže dát Martinovi pořádnou lekci. Hele, Matěj, už to asi nestihneš dojíst. Mia potřebuje vystopovat Martina. Martin zničil mi jen obraz a hned potom utekl. Pomůžeš nám ho najít? Výborně, Matěj. Tak se připrav. Hej. Proč pak zastavuješ? Hej, Mario, koukám, že máš na laku nějaké škrábance. Matěj, to je skvělý nápad. Mario, mohl bys nám pomoct vystopovat Martina? Výborně, teď ještě seženeme Miu. Ahoj, Mio. Matěj a Mario ti pomůžou najít Martina.
Mena, malá, Ninaba. Dobrý nápad. Určitě Martina najdeme rychleji, když se rozdělíme. Výborně, jdeme na věc. Nikde ho tady nevidím. Ninama, Mena. Kluci, Mia ho objevila, honem. Matěj, použij svůj zrychlovač a určitě ho doženeš. Přesně tak. Hej, snaží se nám ujet. Zastav ho, Mario. Dobrá práce. Jej, Damane. To máš za to, že zlobíš ostatní, Martine. Chtěl bys z toho bláta pomoct ven? Matěj má pravdu. Nejdřív by ses měl omluvit Mie za to, že jsi zničil její obraz. Vidíš, zas tak těžké to nebylo. Ninaba. Mia ti odpouští a teď tě dostaneme ven. Má někdo z vás lano? Super. A teď zaber. Já si myslím, že nejférovější bude, když Mia natrénuje svoje malování přímo na Martinovi. To je super nápad. Škrábance už vůbec nejsou vidět. Dobrá práce, Mio. A vypadá to mnohem líp než náplasti. Tobě to taky moc sluší, Martine. Příště si to radši rozmysli, než budeš zase někoho zlobit. Speciálně taková auta, která tě pak pořádně zmalují. Skvělá týmová práce, kamarádi. Na viděnou zase příště.